Francezánku. A ujíš za chvilku, ty, tady začne jí strašit. Nepovídej. No, protože za chvilku sem přiletí Easter Rašila. Tak to jo, já si u tebe trošku sednu. Sedni, ale ujíš, co se za chvíli stane. Příští víkend od 20. do 22. srpna bude tady v muzeu barokní soch a přilehlém okolí, to znamená v klášterních zahradách, takzvaně letní barokní scéna. Soubor Ensemble Dabian z Olomouce sem přiveze tři své hudební představení v barokním stylu s nádhernými kostýmy, které budou hrát na originální scéně v barokním duchu. A ta představení budou jednak Harlekinova dobrodružství, která jsou na programu ve čtvrtek od 8 hodin, v pátek ve stejný čas jsou na programu dvě komické opery Josefa Schreiera, které jsou v takovém duchu humoru Jary Cimrmana, a v sobotu potom vyvrcholí tady ta představení operou Antonia Vivaldiho. Vedle těchto hudebních představení večerních máme připravené pro milovníky baroka, ale nejenom milovníky baroka, doprovodný program, který ve čtvrtek zahájí divadelní soubory na Nepomuk a Štěpánka barokní hrou o svatém jménu Nepomuckém, a po všechny tři dny potom bude hrát loutkový soubor Ahoj, příběhy pana France ze zámku. To můžete vidět tu scénu za mnou. Zároveň budou po všechny tři dny probíhat také výtvarné dílny inspirace barokem, které budou v klášterních zahradách, a také máme připravené speciální prohlídky po městě, které každý den budou začínat jednak ve 3 hodiny před muzeem barokních soch, anebo potom pro držitele vstupenek na večerní představení začínají ty prohlídky i hned po představení a provedou nás příběhem obrazu svatého Salvátora.